Ahoj, jmenuji se Ivan a jsem BIM koordinátor. V tomto videu vám vysvětlím, proč BIM je důležitý a na co slouží ve stavebnictví. Pokud jste architekt nebo projektant, určitě to bude zajímavé pro vás. Takže jdeme na to. Co je to BIM? BIM znamená Building Information Modeling, neboli informační modelování budov. Jednoduše řečeno, jedná se o moderní přístup k navrhování, výstavbě a správě budov. Namísto tradičních dvou dimenzí výkresů pracuje BIM s trojrozměrnými modely. Ale nejde jen o pěkný obrázek. BIM je digitální dvojče vaší budovy. Obsahuje nejen geometrii, ale také informace o materiálech, nákladech, harmonogramu výstavby a budoucí údržbě. Proč je BIM důležitý? Klíčové výhody. Snížení chyb BIM umožňuje odhalit kolize už ve fázi návrhu. Například okamžitě ukáže, pokud ventilace kříží nosný trám, tím se předejde drahým opravám na stavbě. Úspora času a nákladů. Přesné plánování snižuje zpoždění, minimalizuje změny v průběhu stavby a snižuje množství odpadu. Výsledkem jsou nižší náklady a dodržení termínů. Zvýšení kvality. Všichni účastníci projektu, architekti, inženýři, stavbaři, pracují s jedním aktuálním modelem. To snižuje počet chyb, eliminuje nedorozumění a zvyšuje transparentnost procesu. Správa životního cyklu budovy BIM není jen o výstavbě. Po dokončení se model využívá pro provoz, údržbu a modernizaci budovy. To prodlužuje její životnost a snižuje náklady na provoz. Trendy v BIM dnes se BIM využívá po celém světě. Bez něj si nelze představit velké projekty, od stadionu a nemocnic až po obytné komplexy. Kam směřuje BIM? Digitální dvojčata, virtuální kopie budov, které se aktualizují v reálném čase. Integrace s umělou inteligencí, automatizace návrhu a přesné predikce. Cloudové technologie, přístup k BIM modelům odkudkoliv na světě a týmová spolupráce v reálném čase. Díky, že jste se dívali. Pokud vám video pomohlo, tak dejte like a přihlašte se k odběru. Na tomto kanálu bude ještě spousta témat ohledně BIMu a stavebních technologií. Takže na viděnou.